Tak já vás tady vítám zpátky ve Farming Simulatoru 22 a dneska s takovým rychlonávodem, jak si nastavit v CursePlay svůj vlastní hranici pole v tom modu malování anebo v tom režimu vlastní pole. Takže jsme na mapě Itálie, tady u toho kravína. Já jsem ji představoval v tomhle tom peckovým Lamborghini tenkrát. Takže zajedem k nějakému stroji, který už jsem si tady připravil na poli. A je to to druhý Lambo, ten traktor. Ta R7. To je přesně on, takže tady to můžu nechat. A vidíte, že tady je louka, která je součástí toho pozemku u toho kravína. A když se přepnu do pozemku, tak tady, když si koupíte ten kravín, to M-ko, tak k němu je takováhle paseka. Ale není číslovaná jako pole. Někdy se stane, obzvlášť tady na té mapě Itálie, že třeba tady u těch polí 4 a 5, tak tím, že je tam takhle malá... Malej ten remízek, to rozdělení, tak ten CursePlay si to načte obě dvě ty pole, 4 a 5 si načte jako jedno pole. Takže i pro tenhle případ je možný použít potom tenhle ten způsob, který teď budu popisovat. Myslím, že to dělalo ještě tady na tom poli 49, že to spojovalo s tou vinicí na to bílý víno. A tohle je pozemek, který není číslovaný vůbec, takže tady si ukážeme, jak si nastavit v CursePlay to vlastní pole. Tak, jak jsem říkal, mám tady připravenou tu R7 od toho Lamborghini, za něm nějaký sekačky, jsou to ty od Kuboty s tím řádkovačem. Je dobrý tu trasu, když si zaznamenáváte, tak si ji projet bez nějakého příslušenství, protože ono se ten stroj chová občas trošku jinak, já už jsem si ho trošku tady podtunil, vidíte, že mi tam svítí takhle nějaký animovaný jelen na kapotě, zase ty moje blbosti, tady designový. Takže odpíchnu si tady tu sekačku, i tu přední, i tu zadní, protože je lepší pro ten záznam té trasy to jet se samotným strojem. A jediný, co uděláte, tak jedete někam na okraj, kde chcete začínat. A pomocí klávesy Delete si vyvoláte tuhle tu nabídku CursePlay. A jediný, co zmačknete, tak je tohle to teďko bílý tlačítko, tohle to kolečko. Já jsem si myslel, protože v 19. to bylo pro ukládání trasy, tady to slouží pro ukládání hranice toho pole. Takže jediný, co uděláte, tak zmačknete, rozsvítí se vám červeně. To okno můžete křížkem zavřít a vidíte tady sice, ono je to teď někde v tom stromě, tak se mi udělala ta první značka a vy se budete pohybovat přesně po okraji toho pole, který chcete zaznamenat jako ten pozemek. Takže pozor, tady zrovna na Itálii konkrétně, tak tady všude takhle čumí nějaký klacky z toho plotu. Takže je úplně jedno jakou rychlostí, takže můžete to jet s jakýmkoliv strojem. A jenom se budete pohybovat, tady zrovna jsou nějaký hrboly, ale to vůbec nevadí. A jenom si takhle objedete hranici toho pole, tak tady jsou ty díry pořádný, ale tenhle stroj to zvládne. Kdybyste to jeli s nějakým tím nástrojem, tak právě může hrozit, že se o něco zaseknete a tu trasu byste si museli nahrávat znova. Tak proto já je radši odpojuju. Je dobrý to jezdit třeba s těma malýma strojema, třeba od toho Carrara, protože jsou hubený, všude se prosmejknou. Někde se můžete zarazit o strom, což tady zrovna naštěstí si myslím nehrozí, protože tohle je jenom křoví. Dobrý. A jak říkám, jenom budete kopírovat tu hranici toho pozemku. To můžu trochu rozjet. Vidíte, že tam skáčou ty tečky od CursePlay, to znamená, že on tu ne trasu, ale tu hranici toho pozemku zaznamenává. A vy ho vlastně jediný, co musíte udělat, že ho objedete takhle dokola. Je dobrý si to udělat, pokud možno jako docela precizně, on si je sice trošku jako zakulatí potom i ten CursePlay, ale je dobrý si s tím jako pohrát, protože tu trasu, pokud se vám jako podaří, nebo spíš tu hranici toho pole, tak už můžete používat. Dá se říct potom na všechny stroje. Tak, teď to jedu trošku mimo, ale já vím, že on tu trávu, protože tady roste jenom tráva na tomhle palouku, nic jiného, tak on seká i to, co je trošku mimo. Tady jsem si musel na té Itálii to pole trošku vyrovnat, protože tady mi to sekačky nebrali. Takže pokud ten pozemek vlastníte, tak v tom modu výstavby si ho můžete trošku vyrovnat přes ten hrot toho zjemnění, nebo jak to tam je, změkčení. Tak a tady ho pustím zase jenom šusem dolů pěkně, naštěstí ta tráva má
má jinou barvu, takže poznáte přesně, kde je hranice toho pozemku. Pozor, když máte zaplý přijíždění plodin a měli byste tam něco jiného, co byste si kolama mohli rozjezdit, tak na to pozor při tom záznamu té trasy. A skončím vlastně tady zase pod tím stromem, kde jsem začal. Pomocí delete si znova vyvolám tu nabídku a vypnu si tenhle ten červený puntík a ono se vás to automaticky zeptá, jestli chcete uložit zaznamenaný kurz jako vlastní pole CP1, takže já si dám ano. A když se podíváme teď do toho kurz play nebo do té mapy, tak vidíte přesně tuhle tu hranici, kterou jsem si tady objel. Tak už to máme jako číslovaný pole, tady když si na něj kliknete, tak si ho můžete přejmenovat, myslím, že to je až tady v tom druhém, v té druhé záložce s tím volantem. Když si kliknete na to číslo nebo na ten název, ono se to uložilo automaticky jako CP1, kurz play 1, tak si ho můžete tady dokonce přejmenovat anebo vymazat. Tak a teď, když si tam zapojím nějaký sekačky nebo jakýkoliv nástroj zase zpátky, takže si tam cvaknu dopředu zase tuhle nesenou od toho Kuboty. Dozadu tu druhou a už mi stačí kamkoliv najet na začátek toho pozemku. Když už vím, že je uložený. A zase přes delete si dám generovat trasu, takže vidíte žádná trasa, když zvolíte generovat trasu, tak vás to automaticky už hodí do toho módu vypočítat polní práce. Já to dám na dvě souvratě, tak jak to dělám vždycky u toho sekání trávy. Dám vypočítat a vidíte, když to posunu, tak mi to krásně skopírovalo přesně tuhle tu trasu nebo tu hranici pozemku na dvě první souvratě a pak už tam bude jezdit cikcak a dělat jenom řádky. Takže to je všechno, já z toho takhle vyskočím. Začít na prvním bodě, nemusím ho rozkládat nic, stačí zmačknout tady tlačítko play, můžu ho vypnout, vyskáknout z něj ven. A vidíte, že on tam bude mastit už automaticky přesně pod té trase, kterou jsem mu zvolil. Takže je to easy, je to strašně jednoduchý. Já jsem si původně myslel, že právě tahle ta funkce, to nahrávání trasy, jako to bylo v 19, že tím ukládáte trasu, včetně těch souvratí a vlastně celou trasu na tom poli. Tady to funguje trošku jinak, takže vy si tam vlastně namalujete hranici toho pozemku jenom s nějakým strojem a uložíte si ji jako vlastní pole. Toť vše, plně jednoduchý jako facka. A já se jdu ještě projet tady s tím druhým zvířetem. Se těším, až bude v mulťáku fungovat ten vlak. My jsme to tam rozdělili fakt docela ve velkým. Právě že ten kravín jsem si kupoval na multiplayeru, takže jsme se dostali k tomu, že jsem to pole nemohl kosit. Vím, že nebylo zaznamenaný jako pole, ale tenhle ten způsob vám to určitě nějak usnadní. Tak doufám, že se líbilo, že to pomůže. Ještě je tam jeden způsob a to je malování pomocí nějakých těch čar na mapě, ale na to pozor, ono vám to na té minimapě nikdy neukáže, kde jsou nějaký stromy a překážky. Takže je to taky jedna z možností nakreslit si to vlastní pole přímo do té mapy, ale tohle je podle mě mnohem jednodušší a elegantnější, protože tady tu trasu přímo vidíte. Jo, v tom modu malování do té mapy, tak tam se může stát, že tam bude nějaký strom, který vy na té mapě nevidíte. A ty stroje by vám potom do něj tam narážely. Tak já si tady jdu dřepnu na nádraží. Jo, tak teď zrovna něco hlásil, že pojede vlak. A když jsem tam přišel, tak vlak nikde. Já si to chtěl konečně poslechnout, co tam říkají. A už jede. Paráda, tady u nás na nádraží. Na první kolej, pozor, na první kolej přijíždí osobní motorový vlak. Tohle zrovna není. Tohle je ten nádherně posprejovaný italský vláček, na který se fakt těším do toho mulťáku a vy se mějte. Čau.